Představujeme 9 nových občánků města přivítaných na radnici koncem května. Akce Štětský voříšek a Den dětí za fany zná svého vítěze, stala se jim Fena Kofolinka z Prahy. Doprava v obci Liběchov bude po dobu prázdnin omezena z důvodu výstavby kanalizace. Výhrou nad Jiřetínem a umístěním ve středu tabulky ukončili fotbalisté Mondy jarní soutěž. Pokaždé, když se narodí dítě, díváme se na budoucnost, která zatím zůstává utajená v tom malém nevinném lidském stvoření. Máme ji zatím vykreslenou pouze v představách, obvykle těch nejkrásnějších. Jakým způsobem se však jeho život bude odvíjet, záleží z velké části na lidech, které ho obklopují, zejména na rodičích. Je velkou radostí, že dětí stále přibývá, proto se opět v obřadní síni městského úřadu mohl konat slavnostní okamžik, při kterém paní starostka a děti z mateřské školy Klubíčko přivítali nové občánky města Štětí, kterými se tentokrát stali. Liliana Misjaková, Matěj Reichelt, Eliška Švarcová, Ela Černá, Matyáš Forberger, Radek Hačko, Anna Motejlová, Jan Rauš, a Vendula Tesařová. Drazí rodiče, neuspěchejte žádný okamžik strávený se svým dítětem. I Jean-Jacques Rousseau tvrdil, výchova je činnost, při níž musíme obětovat čas, abychom ho získali. Milovníci psů si dali dostaveníčko poslední květnovou sobotu ve Štětí na druhém ročníku Štětského voříška a Dne dětí z Hafany. Přivítalo je nejen krásné slunečné počasí, ale i dobře připravený areál jak pro soutěže, tak pro odpočinek. Oficiálně to je Štětský voříšek a Den dětí z Hafany, takže vlastně děti tady měly takový malý dětský den, měly tady klouzačku, skákací hrady, spoustu atrakcí, o ty se postaral vlastně klub dětské moudrosti z Roudnice a vlastně Tomíci, takže ty se nám staraly vlastně celý den o děti. Účastnilo se celkem pejsku asi cirka 50. Přijeli nám pejsci vlastně i z Ostravy, z Karlových Varů, z Otrokovic, takže jsme tu měli takovouhle krásnou účast z druhého konce republiky. Psi byli rozděleni do kategorií podle výšky, pohlaví a podle toho, zda jde o čistokrevného voříška nebo psa bez průkazu původu. Oříšky jsme posuzovali, vybírali jsme ty, na kterých je nejméně patrný nějaký čistokrevný původ. To znamená, hledali jsme takového toho pravého českého voříška. Potom dovednosti, co ten pejsek umí, pak je důležitý i vztah toho
pejska s majitelem. Taky pro nás bylo hodně důležité, jakým způsobem k tomu pejskovi přišli, protože vždycky je veliký rozdíl, jestli je pejsek od štěňátka u svého majitele a má jednoho, nebo když je to pejsek, který vystřídal hodně majitelů a je z útulku. Takže tam vlastně je to takový komplex všech těchto věcí, které jsme vzali do úvahy a podle toho jsme vybírali ty pejsky. U těch psů bez průkazu původu, tam jsme se snažili vytipovat ty typické znaky pro dané plemeno a podle toho jsme hodnotili, který ten pes se nejvíc přibližuje tomu standardu, který je typický a který je stanovený pro to plemeno. Dopoledne soutěžili psi v doprovodu dospělých. Odpoledne dostali šanci své kamarády představit děti ve třídě dítě a pes. Dále pak byla vypsána soutěž junior, handicap a veteráni. Takže tohle je Bax. Je to labradorský retriever bez papíru. Rodiči má s papírama, ale bohužel se neuchovnili. Teď jsme už na třetí výstavě. V těch dvou jsme moc neuspěli. A teď jsme soutěžili tedy v kategorii psi bez PP na 40 cm. No a vyhráli jsme vlastně první místo. Tohle je Michelle, je to anglický pointer, jsou jí asi 4 roky a mám jí z ústeckého útulku asi od listopadu. Vlastně de facto byla vrácena asi 5x, takže si prožila svoje a vzala jsem si ji, protože mi jí bylo líto. A tak našeho pejska jsme našli vlastně před 2 rokama, když byly 3 měsíce, tak ji někdo opustil na stavbě a vlastně, když jsem šla okolo, tak si mě úplně oblíbila, utíkala za mnou. Takže jsme si ji rovnou museli nechat, no, je to láska naše. V první přestávce se představili pejsci ze záchranného chovu Hněvice a z Centra pro zvířata v nouzi s Ústí nad Labem. A právě jejich svěřenec Punťa se stal vítězem divácké soutěže o psa sympaťáka. Takže naše Centrum pro zvířata v nouzi je v Ústí nad Labem. Fungujeme již několik let pod zoologickou zahradou. Nyní máme v péči zhruba okolo 30 pejsků, nějaké kočičky, Fredku a zraněného holuba. Je vás tady početná skupinka. Kolik vás přijelo zároveň ze psy? Z našeho centra přijelo 5 děvčat a 5 pejsků. Jsme dobrovolníci a chodíme tam ve volném čase se o ně starat a pomáhat. A cvičíte je taky zvlášť? Tak když některý je šikovný, tak děláme s nimi různé kousky, ale spíš hlavně trošku socializovat a tak, protože spousta pejsků je ze špatných podmínek a potřebují vůbec naučit se třeba chodit na vodítku, mezi pejsky, mezi lidi, takže spíš tohleto. V druhé pauze byl představen tanec se psy, obrana a ukázka záchranného psa v akci. Takže já vás poprosím, abyste kolem nás udělali kolečko předváděcí. Na závěr příjemně stráveného dne přišel ten nejvíce očekávaný okamžik. Vedle dekorování vítězů z jednotlivých kategorií, psa sympaťáka a ocenění nejvzdálenějšího účastníka byl vyhlášen Štětský voříšek 2010. Tento nelehký úkol byl přisouzen i letos paní starostce. Vybírala z 5 pejsků pravých voříšků, kteří zvítězili ve svých třídách. Rozhodování bylo velice těžké. Pejsci se snažili upoutat pozornost před vedením svých roztomilých kousků. Ale vyhrát může jen jeden a letos se vítězem stala kofulinka paní Markéty Stojanovské z Prahy. Tohle jméno vymyslel manžel, protože když ji miluješ, není co řešit. Ale kofulinka jí říkáme, volám jí Kofí. No, je tohle naše 3. voříšky Jáda. Vyhrála 1. místo na Havbo od Havba, v Lounech 2. místo a dneska mám radost za 1. místo. Sponzorů bylo nepřeberné množství a vlastně chtěla bych hlavně poděkovat teda městu Štětí, který nám vlastně velice pomohl už i v loňském ročníku a jmenovala jsem tady všechny sponzory na začátku, takže já jim tímto strašně moc děkuji. Upozornění. Doprava v obci Liběchov bude po dobu prázdnin omezena z důvodu výstavby místní kanalizace. Uzavírka mezi Štětím a Liběchovem potrvá od 1. do 18. července. Při cestě směrem na Mělník využijte alternativní trasy přes Horní Počapli. Po celý Červenec a Srpen nepojede veřejná autobusová linka Štětí Počeplice.
Nováček soutěže Sokol Horní Jiřetín, hrající v červeno-černých dresech, byl v sobotu 19. června posledním soupeřem SK Mondy Štětí ve fotbalovém roce 2009-2010. Obě mužstva měla stejně bodů a hrálo se o 8. místo v konečném pořadí. Od úvodního hvizdu rozhodčího uplynulo 43 vteřin, Červinka prostrčil míč Janzovi a ten svým typickým dloubákem zajistil domácím vedení 1-0. Zvýšit mohl Trutnovský o minutu později, ale dobře myšlený přehoz brankáře skončil neúspěšně. Hosté se ani po této akci nepoučili. Tomášek napál míč do jednoho z obránců, odrazil se zpět k Trutnovskému a ten už věděl, co s ním. Jiřetín hrál zcela odevzdaně. V obraně vládl chaos, obsazování a tak chvilku slávy mohl prožít i Ransdorf, který po rohu a zmacích před brankářem hlavou upravil již na 3-0. Místní hlasatel Rudolf Zelenka ještě ani nestačil oznámit předchozího střelce branky a už to bylo 4-0. Trutnovský obešel po přihrávce Janzi brankáře a do prázdné svatyně už nebyl problém skórovat. Za 23 minut bylo prakticky rozhodnuto. Do druhé části nastoupili hosté mnohem aktivněji a aspoň trochu chtěli odčinit zklamání svých příznivců, kterých do Štětí přijelo docela hodně. Do prvé velké příležitosti se opět dostali domácí, konkrétně Tomášek, ale míč se mu v rozhodujícím okamžiku dostal daleko od nohy. Pak si chvilku oddychu vybrala obrana Štětí. Toho dokázal náležitě využít hráč hostujícího mužstva Svoboda, když si naběhl do 16 a Duníkovi nedal šanci, 1-4. Ve 20. minutě se radovali z druhé branky opět hosté, ale bylo to předčasné, protože padl po předchozím postavení mimo hru. S blížícím se koncem zápasu dostávalo utkání pohodové tempo. Příležitost zahrát si dostali všichni hráči z lavičky a jeden z nich, Jan Pilař, mohl sklidit úspěch. Proti byl brankář hostů Vítek a nohou míč bravurně vyrazil. Výbornou kopací techniku při volném přímém kopu předvedl Červinka, na správném místě byl Janza a upravil na konečných 5-1. Pak už se jenom čekalo, až hlavní rozhodčí Josef Ševčík ukončí letošní fotbalovou sezónu ve Štětí. Mužstvo dospělých skončilo v krajském přeboru na pěkném 8. místě. Všichni hráči, trenéři Jiří Ransdorf a Karel Zůna, vedoucí Tomáš Gernat a maséři Jiří Nedomlel Karel Zavřel zaslouží poděkování a velkou pochvalu, když svým příkladným vystupováním a výsledky dělali dobré jméno oddílu SK Mondy a městu Štětí v celém Ústeckém kraji. Děkujeme. Do divize postupuje SK Roudnice nad Labem, do prvé A třídy sestupuje SK Siad Bílina. Nováčky soutěže budou FK Louny a TJ Krupka. Začátek zápasu nám naprosto utek. Přijeli jsme s tím, že budeme bránit, protože nám chybí dost hráčů, máme zraněný, ale chtěli jsme udělat aspoň bod, abyste se před nás nedostali. No, dostali jsme v 30. vteřině prvního góla, někteří hráči to nezvládli, no, ve 25. už jsme prohrávali 4-0. V kabině jsme si něco řekli, že za náma přijeli fanouškové a my děláme akorát ostudu. Druhý poločas byl lepší, ale jako říkám, domácí už nemuseli nikam pospíchat, nemuseli hrát, hráli to, co potřebovali. Netěší nás ta porážka, protože zůstane nám málo hráčů, odchází nám 6 hráčů, který máme na hostování, nevíme, jakým způsobem se to doplní, odkud, máme něco v jednání, no a chtěli bychom příští rok zase hrát bez těch velkých obav o sestup, že bychom chtěli okolo toho 10. místa zase hrát. No. Přeju domácím hodně štěstí, ať se jim daří a tím to vrátíme na jaře. Minulý týden jsme vyhráli velmi výrazně, tak dneska jsme chtěli tu soutěž zakončit taky dobře, tak od první minuty jsme se snažili na toho soupeře vletět a hlavně důležité bylo, že jsme proměnili první šanci a ty kluci hráli v pohodě a já jsem s tím spokojený. Kdyby nám někdo před 4 nedělma řekl, že budeme mít 40 bodů a skončíme 8, tak bych tomu ani nevěřil snad. Ještě před samotným začátkem zápasu proběhla jedna slavnostní chvíle. Výbor a hráči fotbalového oddílu se rozloučili s dlouholetým trenérem Karlem Zůnou. Po mnoha a mnoha letech se rozhodl si od fotbalu odpočinout. Za jeho pomoc a podporu fotbalu ve Štětí mu patří velké poděkování a uznání. A tak je to 18 let, hezkých 18 let, už jako hráč nebo trenér. A teď tak je to těžký, no, ale tak všechno něco jednou končí a já doufám, že to není na dlouho a každopádně to byly krásné roky tady a hlavně myslím, že to byla skvělá parta, my tady s Jirkou jsme vytvořili super dvojici a doufám, že to jednou bude dál. A nějakou hezký chvilky, který jsi tady prožil nebo ne, na co tady budeš nejvzpomínat, samozřejmě je to těžký, ale určitě si na něco vzpomeneš. Tak těch hezkých chvilek bylo spoustu, ať je to postup do divize s tady s klukama, nebo spíš teďko trenérský úspěchy, ať je to postup z A třídy do krajského přeboru dorostu a myslím si, že jsme neměli daleko k tomu, aby se postupili z krajského přeboru dorostu a i teďkonc, myslím, že 8. místo a 40 bodů je krásných. A Jirka Ransdorf ještě k tomu dodá? Já bych chtěl Karlovi popřát v tom fotbalovém v osobním životě hodně štěstí a zdravíčka, spokojenosti a za těch 5,5 roku, co jsme tady byli, bych mu chtěl poděkovat. Díky moc.